bylo za sedmero řekami. Jedno město malé, nádherné, kde legrace byla každý den, to místo bylo úžasné. Však rána a hrom, přichází zlom, hrdinové přicházejí, hrdinové pomůžou. Hasič každý oheň uhasí, cestou s houkačkami uhání. Chudák ptáček problém zřejmě má, však kamarád ten radu dá. Když ozve se zvon, nastává schon. Hrdinové přicházejí, hrdinové pomůžou. Statečná autíčka. Závod. Dávej pozor! No tak to rozjeď! Juhu! Ani tomu říkám rychlost. To bylo úžasné. Chtěl bych vidět další. Ano, ale do dalšího závodu si musíme ještě chvíli počkat. A s tím nic nenaděláme. Počkej, já vím. Uděláme si vlastní závod přímo tady ve městě. To není špatný nápad, pane starosto. Jste připraveni na zítřejší závod? Potřebuji pomoc, kdyby se něco zvrtlo. Nemusíš mít strach, budeme dávat pozor. Jo, ujistím se, že všichni dodržují pravidla a nepodvádí. Myslím, že to bude fakt úžasné. Chtěla bych se také zúčastnit. Ano, ale každá soutěž potřebuje někoho, kdo tam bude jako ochranka. A tentokrát je to váš úkol. Stejně všichni ve městě ví, kdo je tady nejrychlejší. Díky, Alice. Nazdárek, koukám, že jen lelkujete. Předpokládám, že zítra nebudete závodit, ale přijdete nás podpořit, ne? Jo, máte štěstí, že já nesoutěžím. Slíbil jsem, že budu na telefonu v případě, že by se někomu z vás něco stalo. Ach jo, taky bych chtěl závodit, ale já nemám kolečka. Zatráceně. S tvým štěstím bys stejně skončil na posledním místě. A Tommy, ty už jsi na závodění, starý. No, už musím pádit. Uvidíme se na zahájení. Být tebou, tak si postavím motokáru a ukážu mu pak záda. Mám pár dobrých kousků v garáži, kdyby si si chtěl náhodou postavit. Páni, motokáru, to je fakt výborný nápad. Díky, Tommy. No ne, tady je ale suprovejch věcí. Prosím, přestaň už s tím kraválem. Ticho, snažíme se tady spát. Ticho! Tak jo, závod už za malou chvíli začne. Jste připraveni? Kdybych se vyspala, tak možná. Nějaký cvok tloukl kladivem celou noc. Přestaňte, slaboši, jdeme na to, vy líné kůže. Takže začneme. Připravit? Pozor! Hele, počkejte na mě, já chci taky závodit. Ty si myslíš, že máš s tímhle šanci? Vždyť ani nemáš motor. Na to, abys vyhrál, nepotřebuješ motor. Moje vraní nožky jsou velmi rychlé. Fajn, všichni na místa. Připravit? Pozor, teď! Tohle je procházka zahradou pro auto, jako jsem já. Nech mě projet, Laďko, chci dohonit Harryho. Ani náhodou, Terko. Víc ti sluší, když jsi tam, kde jsi. Za mnou. Rychle! Neuvěřitelné, jak rychle zmizeli, co? To jo.
Musí být po té trofeji úplně hladový. Hladový? Když o tom tak mluvíš, začínám mít chuť na něco moc dobrého. Třeba bageta by bodla. Dobré ráno, přátelé. Vypadáte vyhladověle. Mohu vám zvednout náladu čerstvou bagetou? Pokračuj dál, beze mě dohoním tě později na trati. Haha, to je typický bagříku. Vždycky myslíš na jídlo. Uvidíme se později. Co kdybych si z někoho trochu vystřelil, to jen abychom si ten závod okořenili. Já jsem tak chytré auto, teď zbývá jen chvíli počkat. Fuj, co je to za lepkavý hnus? Uvízla jsem v tom. Uklidni se, Laďko. Určitě ti někdo brzy pomůže. Já ale bohužel musím jet dál. Harry pořád vede. A jestli se nemýlím, tak v tomhle má prsty určitě on. Jo, asi máš pravdu. Tak jo, jeď, Terko, držím ti palce. Tak opaluj holka. Laďko, jak to, že se tu takhle poflakuješ? Copak nevíš, že se právě závodí? Já moc dobře vím, kdo za tohle může. Nemyslíš si, že nevidím to lepidlo na nárazníku? Ne, to není lepidlo, to může být cokoliv, cokoliv, ale lepidlo, nejsem! Ty podvodníku! To je taková nuda, chtěl bych závodit a místo toho tady... Jo, skoro si přeju, aby někdo zavolal pohotovost, abychom odsud mohli odjet. Pohotovostní služba? Dobře. Ano, já rozumím. Konec. Laďka uvízla v nějakém lepidle a nemůže se prý pohnout z místa. Haničko, jeď tam a zjistí, jestli jí dokážeš pomoct. Juhu, aspoň na chvíli se dostanu pryč. Prosím, můžu jet taky? Třeba bude nutné něco vyšetřit. Ne, Pavlíku, potřebuju tě tady, kdyby se stalo něco dalšího. Ach jo. Přišel čas vyrazit do akce. Ten malý trik se mi vážně povedl. Možná bych si mohl vymyslet něco podobného i na Terku. Ehe, mám nápad. No ahoj, Laďko. Proč jsi zastavila? Jsem v pasti. Harry vylil na silnici lepidlo. Myslí si, že je to vtipné nebo tak něco. Dávej si na něho pozor. Páni, to je fakt šílenec. Dobře, tak budu mít oči na šťopkách. Myslím, že už od něj nejsem daleko. Tahle motokára je pěkně rychlá, víš? To tedy vidím. Jeď po hromáku. To je ale divné. Ta cesta vede do zoo. No, asi to museli změnit, nebo co? A pomoc! Hele, Terko, ty si dáváš den v zoo? Škoda, že je Žovka dnes pryč. Asi tam chvilku pobudeš. No, mělo mi dojít, že jsi zatím ty. Pust mě, Harry, to není fér. Strašně rád bych tě pustil, Terko, ale z rovínka teď nemám bohužel čas. Musím samozřejmě nejdřív vyhrát ten závod, ale protože jsem hodný, tak tě potom hned vyzvednu. Budeš toho litovat. Hned, jak se dostanu ven. Jo, no tak dobře. Zatím! Tak jo. Laďko, co se stalo? Jsem tady na něčem přilepená, Haničko. Myslíš, že mě z toho dostaneš? To víš, že ano. Jen to opláchnu, tak vydrž. Děkuju ti, Haničko. Žádný problém, ale teď si pospěš, ať jsi zpátky v závodě. Obávám se, že už jsem příliš pozadu. Vzdávám to, jen doufám, že ostatní toho prohnaného Harryho doženou. Harryho? Co zase provedl? No, já jsem to lepidlo na silnici nevylila. Aha, už chápu. Uvidíme, co na to řekne porota. Pojeď se mnou na stanici a počkáme tam na něj. Och jo. Ale Pavlíku, jsem si jistá, že hovor tu už bude co nevidět. Pohotovostní služba? Ano, to chápu. Dobře, jdeme na to. Konec. Pavlíku, Terka je zamčená v zoo. Honem ji odtamtud pomoz ven. Jo, konečně. Přišel čas vyrazit do akce.
Přidej do toho, juhu! Terka vypadala naštvaně. Doufám, že pochopí, že to měl být vtip. Zdravím, Harry. Takže vedeš, jo? No, není to překvapení. Samozřejmě. Vždyť jsem ti ráno říkal, že to vyhraju. Pamatuješ? No ano, to víš, že jo. No, měl bych jít dál. Trofej tam na mě už čeká. Pozor, moc se nevytahuj. Může ti selhat motor. To těžko, to se stává akorát autům dědečkům. Ale ne! Božinku, to nevypadá dobře, Harry. Počkej, pomůžu ti. Ahoj, Terko, co se tu stalo? To všechno ten podvodník Harry. Nalákal mě sem a potom tou bednou zablokoval výjezd. Jasně, tak tohle prošetříme. O, díky. Tak, pojedeš se mnou na stanici a uvidíme, co na to řekne porota. Já už neudělám ani krok. Myslím, že to vzdám. Harry? Ty to taky vzdáváš? Ne, jen jsem si uvědomil, jak dlouho mi nikdo nekontroloval motor. Stejně nikdy jsem se do té výhry nehrnul. Takže tak. Vezmi si tyhle rachytle a připevni je k motokáře. Určitě tě zrychlí natolik, abys dojel do cíle. Rachytle? A to má fungovat? Jasně, pořádně je tam přilep. Tak počkat, není to podvod? Ne, to není. Vy všichni máte motor, zatímco on jenom nožičky, takže je to fér. Díky, Tommy. A teď pozor, zažehnout motory. Pomoc, já, chci říct, Harry podvádí tak, že by bylo dost špatné, kdyby závod vyhrál. Uvidíme, co na to všechno Harry řekne, až sem k nám dorazí. Podvádění během tohoto závodu rozhodně povolené není. Je, podívejte se, vypadá to, že někdo doletěl do cíle. Jejda. To byla jízda. A máme tu vítěze závodu. Ptáka Pohromáka. Jo! Gratuluju! Jo! Co? Já vyhrál? Juhu! Já vyhrál! Slavnostně prohlašuji Pohromákovu motokáru za nejrychlejší auto ve městě. Haha! Děkuju! A Harry, když tak rád přendáváš kužely, prohlašuji tě uklízečem našeho závodu. Ach jo! Je to tak. A až budeš hotov, máme pro tebe dárek, který máš rád. Dostaneš plný kanistr lepidla. Ach jo! Statečná autíčka. Strasti kempování. Ahoj, pošťáku Rosťo, tak jsem tu s dnešní poštou. Tak fajn, páni, to je hodně pošty. Jo, dneska budeš mít napilno. To mě podrž, tak to bude pecka, jestli tohle všechno doručím včas. Takový nádherný den, možná mi dnes doručí nový spací pytel. To by bylo fakt perfektní. A jak to vidím, pošťák Rosťo už je na cestě. O, prosím, prosím. Nazdárek, Rosťo. Nemáš pro mě dneska náhodou něco? Jo, to určitě mám. Hurá, můj nový krásný spacák. Teď můžu jít kempovat. Kempovat? Jo, přespáváš venku v přírodě, chodíš na ryby a možná si přečteš i knihu. Ale nejzábavnější je, že si můžeš opékat buřty přímo nad otevřeným ohněm.
Mňam. Tak to zní fakt dobře. Ale s tím ohněm je to trochu nebezpečné. Co když se ten oheň rozšíří? To ne. Musíš si jen dávat pozor a potom pamatovat na jeho uhašení. Dobrá, no už musím jet. Měj se. Díky. A čau, čau. Jú, takový nádherný spacáček. Raději se jdu spakovat, abych mohl vyrazit na své kempingové dobrodružství. Ach jo, kde jen může být? Neviděl jsem ji snad celé týdny. Přitom každou noc někdo zbaští žrádlo. Velmi zvláštní. Mici! Mici! Ach jo. Dobré ráno. Dobré ráno, pošťáku. No, nazdárek. Pavlík a Hanička jsou tak prima. Pořád dělají spoustu odvážných a správných věcí, kéž bych taky udělal něco důležitého. Ahoj, šel trénink dobře? Dobře, byl jsem nejrychlejší. Ne, to si nebyl, to já byla dlouho ve vedení. Ale vítězí, kdo dorazí první. Oba jste moji rychlíci, tak jak to má být. Ahoj, kamarádi. Ahoj, pohromáku, kam se z toho vydal? Vydal jsem se na kempování na kraj města. Budu si opékat buřty a tak. Jen jsem vám chtěl říct, že jsem vyrazil. To je bezva, ale dej pozor při tom opékání. Nesmíš zapomenout uhasit oheň, jasné? Oho, neboj se, Haničko, uhasím. Takže příroda volá, mějte se krásně. Ahoj, ahoj. Ahoj. Rápidibidu, rápidibi, hej, jaký krásný sluneční den, tralalalalalala. Bonjour, Rosto, máš pro mě dneska nějakou zásilku? Ano. Mouku, droždí a spoustu prášku do pečiva. Magnifik, díky, přesně tohle potřebuju. Jasně, bez pochyby to bude skvělé. Zvohem, pošťáku. Páček, skledáček. Je dobře, že máme pošťáka Rostu. Bez jeho pomoci bych nebyl schopný dnes vůbec nic upéct. Mouka sem a spacák tam. Oh, moc rád bych místo toho někomu pomáhal, udělal něco užitečného. Oh. Ale já jen doručuji poštu. To je nádherné místo pro kempování. Ten lesní vzduch, to je ale život. Možná napřed pozbírám nějaké dříví, než se setmí. Ne, světlo bývá už dost dlouho, raději si budu číst. Co to je? Mravenci? To lechtá. Au! Štípou! Au! Au! Ne! Au! Dost mi hloupí mravenci! Au! Tak tady kempovat nemůžu. Musím jít někam jinam. Zbohem, kousálkové! Uvidíme, jestli zmizí i tahle rybka. Ale nemůžu tady postávat a hlídat. Musím jít na pole. Vážně bych už měl co nejdříve zasít. Doufám, že mi dneska přijde zásilka. No, vítej, pošťáku Rosťo. Máš pro mě dneska nějakou zásilku? Ahoj, Viktore. Jo, mám tu pytel se zrním. Fantastické! Moc krát děkuji, pošťáku Rosťo. No, když to říkáš. Tahle dodávka je prima, chlapík. Bez jeho pomoci bych dneska nebyl vůbec schopný nějaké zrní zasít. Dobře, čas na práci. To zrní přece samo nevyroste. Tady je to mnohem lepší. Žádní mravenci tu neotravují. Tak, napřed si chytnu pořádně velkou rybu. Je. To je ale roztomilá žabka. Ahoj, kůň Chalko. O, tady je druhá. Spousta žab a jsou tam hlučné. Celá armáda žab. Jo, je. O, tady taky nemůžu kempovat. To byl den. Mouka pro Pěra, zrní pro Viktora, ořechy pro Žofy, olej pro Tomyho. Ahoj, pošťáku Rosťo, počkej.
Tahle krabice zůstala v přístavu, byla poslána na špatnou adresu a musí být ve vesnici ještě dnes večer. Jo, rozumím. No tak rychle. Díky, pošťáku Rosťo, a hezký večer. Ach jo, je tak dlouhou cestu až do vesnice a pod mě. No, kdybych si na to rozsvítil, možná by to nemuselo být tak strašidelné. Cítím se naprosto spokojený. Je čas jít spát, ale napřed musím uhasit oheň. Hele, ta ryba je pryč. Míčo, Číčo, jsi tady? Tak to je divný. Kdo snědl tu rybu, když ne Mici? Dám sem jinou a uvidíme, jestli do rána taky zmizí. Ale teď je čas jít spát. Co to bylo? Duch? Aha, jenom sova. Je? Co zase? No jistě, to byl větrný mlýn. Ach jo, taková tma. Možná bych si měl zaspívat nějakou písničku. Bylo jedno autíčko, honk, honk, honk. Chtělo se projet maličko, honk, honk, honk. Páni, je fakt vedro. A taky... Cítím nějaký kouř. Louka hoří. Pohotovostní služba? Rozumím. Okamžitě tam vyrážíme. Konec. Poslyšte. Začalo hořet v táboře ptáka pohromáka u větrného mlýnu. Musíte tam okamžitě vyrazit, protože je čas vyrazit do akce. Oheň je všude. Tak rychle na strom. Honk, honk, honk. Do háje, co to je? Vždyť tam hoří. Pomoc! Někdo tu volá o pomoc. Pomoc! Pošťáku Rosťo, pomoz mi! Jak to udělám? Jsem obyčejná poštovní dodávka. Vydrž, já tě zachráním! Seskoč na mou střechu! A drž se! Jsi v pořádku? Jo. Jen mi ohořelo pár brk na ocasu. Tak a je po požáru. Mám dojem, že jsem nebyl dost pozorný, když jsem hasil ten oheň. No, měl bys být vždycky velmi opatrný, když pracuješ s ohněm. Nicméně dopadlo to dobře. Jo. Díky pošťáku Rosťovi. Ale udělal jsem jen něco prospěšného, tak jako vy. Jak to myslíš? No, místo pouhého doručování pošty jsem někomu pomohl. Pošťáku Rosťo, ale ty pomáháš druhým celý den. Jako vážně? Jasně, že jo. Pomysli na všechny ve městě, kterým doručuješ věci. No, takhle jsem to nevnímal. Nic by nefungovalo, kdybys nedoručoval poštu a balíky. Když o tom mluvíš, mám ještě balík, který musím doručit do vesnice. Musím si pospíšit. S Bohem! Tak co? Už tě to kempování unavilo? To ani trochu! Konečně vím o super místě na kempování. Proč jsem na tohle místo nepřišel už dřív? Nejsou tu mravenci, žáby a žádné strašidelné zvuky. A je to bezpečné místo na rozdělávání ohně. No, myslím, že je nejvyšší čas jít spát. Můžeš uhasit ten oheň, Haničko? Jistě. Dobrou noc. Dobrou.
bylo jedno autíčko, hong, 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 mělo statečné srdíčko, hong, hong, hong. Je, to je krásné ráno. U všech rezatých vidlí, ta ryba je zase v čudu. Mici? Ha? Mici, kde pak jsi? Mici. Tak tady jsi. Kde jsi byla? Chyběla jsi mi. Ajej. Koťátka, tak to vysvětluje, proč jsi na mě neměla čas. Vítejte, drobečkové, zdá se, že budu muset sehnat mnohem víc ryb. Statečná autíčka. Mapa pokladu. Tohle je ještě lepší než salámy. Co to tady máme? Ta láhev by se neměla tady pohazovat. Lidé by se mohli zranit. Zdá se, že je něco uvnitř. Co to může být? Ahoj, pane párečku. No, ahoj, Frede. Nevíš, co to může být? No jistě. Našel jsi mapu pokladu kapitána Holuba. Co? Mapa pokladu? No jasně. Asi před 200 lety brázdil tyhle vody kapitán Holub. Nazbíral velké bohatství. Říká se, že ten poklad ukryl někde tady. Ale jak ten poklad najdeme? No, podle té mapy. Měl bys najít nějaký kámen, strom a kříž. Poklad je zakopaný tam, kde je kříž. Budu potřebovat pomoc. Na mě se nedívej, já jsem na dobrodružství starý. A navíc jedu na ryby. Hodně štěstí při hledání. Díky, měj se, Frede. Musím najít někoho, kdo umí dobře kopat. Tak, tohle byla poslední. Výborně, Bagříku. Jedu se toho teď zbavit. Tak se opatruj. Jo, palaťko. Řekl bych, že je čas na svačinu. Čau, Bagříku. Potřeboval bych vykopat pirátský poklad. No, rád ti pomůžu, ale... Je čas oběda a já... Tak pojď ke stánku z párečky, můžeš jich sníst tolik, kolik chceš. Tak dobré, tak to můžeme vyrazit hned. Budeme rychlejší, když si skočíš do lžíce. O jakém pokladu si to mluvil? No, našel jsem mapu pokladu kapitána Holuba. Jestli ten poklad najdeme, budeme pak bohatí. Je 200 let starý a určitě je to tam samé zlato. Takže páreček vyráží za pokladem. Doufám, že aspoň něco najde. U všech medus. Zapomněl jsem mu říct jednu důležitou věc o kapitánovi. No nic, doufám, že si toho páreček všimne včas. Jseš připravený to změřit po hromáku? Jasně, já mám všechno pod kontrolou. Bezva, jestli překonám svůj včerejšek, v zítřejším závodě mám šanci. Musím jen dobře odstartovat. Dobrá, Harry, tak tedy... Připravit? Pozor! Teď! Au! Au! Máš to, jaký mám čas? Počkej, hned se... Ty stopky jsou fuč. Fuč? Moje krásný nový stopky, jo ne. Ale Pavlíku, to jsi tu rozbitou kliku stále ještě neopravil. Měl jsem moc práce, ale nová už přišla, leží hned tamhle. Poprosím Toma, aby mi tu kliku vyměnil. Nemůžeš pátrat po zlodějích, když ti budou takhle rachtat dveře. No jo, opravím to, jo. Pohotovostní služba? Vážně? Ano? Dobrá, mám to. Konec. Poslyšte, Harry ztratil své nové stopky.
Jak říkal, zmizeli za podivných okolností, když trénoval na zítřejší závod na jedné vedlejší silnici. To je divné. Byl velmi rozčílený, takže si koukejte pospíšit. Přišel čas vyrazit do akce. Tady v parku jsou kameny a stromy. Dávej bacha a hledej kříž. Jasně. Tamhle, Bagříku, to by mohlo být to místo. Všechno sedí, začni kopat, Bagříku. Dobrá. Nazdárek, tak co pak vás trápí? No, trénoval jsem a pohromák mi to měřil. A pak ty stopky najednou zmizely. Jo, a spadl jsem na zem přímo tady. A když jsem se jen na vteřinu otočil, tak zmizely. To je záhada. Víš jistě, že jsi je tam viděl? Absolutně. Byli přímo tamhle. Nebojte se, já jsem odborník ve vyhledávání věcí. Určitě ty stopky najdeme, Harry. V to pevně doufám. Jeď opatrně, Haničko. Já tu opravdu vůbec nic nevidím. Projedeme to až do průmyslové oblasti. Možná tam někdo něco viděl. Já myslím, že ten poklad tady není. Ne, je tu jenom prázdná jáma. Kapitán Holub byl mazaný. Musel poklad schovat někde jinde. Ne, možná už vím. U Viktorova pole jsou taky kameny a stromy. Určitě je zakopaný tam. Kupředu na pole! Zloděj nezanechal stopu. Ano, a to je divné. Ty jsi ho měl naposled. Ale to ty jsi ho měl naposled. Vilda a Robůtek mají asi problém. Ty jsi ho měl poslední. Kam jsi ho dal? Ale to ty jsi ho měl poslední. Ahoj, co pak se stalo? Robůtek je neopatrný. Ztratil nový francouzák. Ne, je to Vildova vina. Když jsem chtěl klíč použít, byl pryč. Dočista pryč? Jo, dočista fuč. V prachu, pryč. Kluci, přestaňte se strkat. Jsme s Pavlíkem na stopě mazaného zloděje. Zdá se, že ukradl i ten váš francouzák. Tak jo, já se ti omlouvám, Robůtku. Ne, to já bych se ti měl omlouvit. Jedem, Haničko. Ten zloděj nebude daleko. Tentokrát jsme na správném místě. Cítím to v kostech. Začni tady kopat, Bagříku. Dobrá, kopnu do toho. Projeli jsme to tady celý a po zloději ani stopa. Možná slyšel ty tvoje rachtající dveře a stihnul vzít roha. Asi máš pravdu. Pojeď, zajedeme na stanici pro novou kliku. Ne, ten poklad tady taky není. Co když ten poklad zakopal kapitán Holub na pláži? No jistě, Bagříku, ta truhla s pokladem je hodně těžká. Kapitán Holub by se s tím asi netáhl dál než na pláž. Jedeme, není času na zbyt. Ahojky, podařilo se vám chytit toho záhadného zloděje? Ne, nemáme stopu. Ale když mi Tommy pomůže s klikou, zloděj už neunikne. Ha! To je pravda, leda, že by si chtěl hrát na schovávanou. Ale kde je ta klika? Ach ne, ten zloděj musel být i tady. Divné, celý den tu nikdo nebyl, to vím jistě. Jak může zloděj krást, aniž by si ho někdo všimnul? Hele, teď jsme jistě na správném místě. Konečně, Bagříku, a poklad je náš. Náš poklad! O, to je tak vzrušující. Měli bychom ten poklad otevřít tímhle klíčem. Hele, vrať se! Sakra, na ten strom se nedá vylézt. Ani lžíci na něj nedosáhnu. Co budeme dělat? Možná by nám pomohla Hanička. Je to těžké rozlousknout. Zloděj nezanechává žádné stopy. A krade věci bez naprostého povšimnutí. Ne, já na to nemůžu přijít. Pohotovostní služba. Ano. Dobrá. Konec. Neříkej mi, že to byl zase zloděj.
Ne, Pavlíku, byli to jen pan Páreček s Bagříkem. Mají prý na pláži problém. Zaplať kolo! A přišel čas vyrazit do akce! Juhu! Hopsa! Ahojky, co pak tu máme? Straka mi sebrala můj klíč. Haničko, pomohla bys mi na strom, abych si ho mohl z jejího hnízda vytáhnout? Samozřejmě, že pomůžu, Párečku, chyť se. Ne. Vidíš tam nahoře něco? Tak se podíváme. Něco tu je. Ne? Tak a mám klíč zpátky. Ale moment, co je tohle? Máš ten klíč? Jo, a taky ještě tohle. Francouzák Wildy a Robůtka a Harryho stopky. A tvá klika, Pavlíku. Takže to nebyl zloděj, jen malá straka zlodějka. Mise je u konce. No, tak ještě otevřeme truhlu kapitána Holuba. Možná, že je truhla plná zlatých mincí. Nebo čokoládových mňam. Ta truhla je prázdná. Je, to je škoda. Ahoj, kamarádi. Ahoj, Frede. Našli jsme tu truhlu, ale je úplně prázdná. Zapomněl jsem ti říct, že kapitán Holub byl opravdový vtipálek. Rád si zažertoval. Takže tam nikdy nebyl poklad? Ne, byl to jenom vtip. A to je mrzuté. Ne, bez tvé pomoci bychom nepřišli na to, že to byla straka, co kradla naše věci. To je pravda, jste hrdinové. Máš pravdu, bylo to od nás chytré, že? Ano, konec dobrý, všechno dobré. Tak to vy jste mi vykopali tu jámu na poli. A taky jámu v parku. No, ano. Tak bych rád, kdybyste jeli se mnou a zaházeli. Nemůžete hloubit jámy, kde vás napadne. Jak je to s tím koncem, co vše napraví? To je mnohem lepší. Ať to nic nezůstane a pak pojedete hezky do parku. Proč jsme kopali tak velký jámy? Ne, už nikdy se nepustím do hledání pokladu. Juhu! Je to rekord! Zlomil jsi svůj rekord! Vážně? Hurá, to znamená, že jsem připravený. Harry, namydlený blesk. Statečná autíčka. Strašidelné auto. Pomoc! Ale Harry, to nebylo vůbec vtipné. No, já si naopak myslím, že velmi. S tebou je to marný. Představ si, že bych tě takhle vyděsila já. Myslím, že by ses moc nesmál. Tak to, abys mě vyděsila, jsem tvrdý. Terko, počkej, já si dělal legraci. Terko! Ha! Skvělá práce, Bagříku, ale teď už je čas vyrazit domů. Tak jeď, já se musím dát nejdřív nějaké zábrany, víš, aby někdo náhodou do té díry nespadl. Super, uvidíme se zítra. Ahoj. Ahoj. Takže jdeme na to. Jo, dneska měla být mlha a taky úplněk. Možná bychom se mohli sejít a vyprávět si strašidelné příběhy. Musíme využít toho strašidelného počasí. Páni, to je fakt senzační nápad. Miluju strašidelné příběhy, znám jich spoustu. Dobře, zeptám se Pohromáka a ještě Laťky. Taky se pár lidí zeptej. Vím přesně, kdo by potřeboval postrašit. Harry. Pořád předstírá, jak je tvrdej. Tak zatím. Ahoj. A je to, Pierre. Tohle je poslední pytel ze všech. Už je máš všechny naložené. Díky, kámo, jsi hodný, že jsi mi pomohl. Teď už mám dost mouky na několik týdnů. Jestli zítra přijdeš, dostaneš koláč. To by bylo fajn.
Až složím poslední pytel, půjdu k Tomimu na strašidelné příběhy. Nechceš jít taky? Strašidelné? Ha! Ta nejsměšnější věc, jakou jsem slyšel. Duchové neexistují. Něco tak hloupého nedělám. Musím brzy vstávat a dát vyknout těsto a když nemám klidný večer, tak se nevyspím. Slézá mi pak barva. Ha, strašidelné. Dobrá tedy. Dobrou, Pierre. Jo, tak, dobrou. Ahoj, tak jsem tady. Ahoj, Vespulek. Jsou tu všichni? Nazdárek. Teď jsou tu všichni, tak začneme. Pojďte trochu blíž, ať vám něco neuteče. Budu vám vyprávět příběh o krvežíznivém baronovi. Kdysi dávno žilo toto malé město ve strachu. A od té doby můžete slyšet vrčení ducha, jak se projíždí po ulicích, chřestí řetězy a hledá nové oběti v temných, mlhavých nocích, právě jako je ta dnešní. Co pak, Pierre? Ty se nebojíš, ne? Prosím tě, já že bych se bál kvůli nějaké strašidelné historce. Nemáš se za co stydět. Jsem totiž v jejich vyprávění dobrý. A když je vyprávěl můj děda, tak tím dokonce vystrašil i svoji vlastní barvu. Vážně? Pravda pravdoucí. Potřeboval pak nový nátěr. Buď v klidu, Harry. Barva tam pořád je. Já to vím. Díky za hezký večer. Teď je čas jít spát. Tobě díky. Dobrou noc. Dobrou. Koláče, moje koláče, nesmí mě spálit. Já jsem tak vyčerpaný. Už se moc těším do postele. Co to u všech ptáků bylo? Snad ne duch? Žádný krvežíznivý baron široko daleko. Pohotovostní služba. Ano. Aha. Dobře, končím. Poslyšte, pták pohromák viděl ve městě ducha. Ducha? Vždyť duchů se nikdo nebojí. Neuvěřitelné. Je. Ty se nikdy nebojíš, viď, Pavlíku? Ale... Zní to dost divně, ale byl si tím velmi jistý. Jo, jasně, ale duch? Pohotovostní služba? Ano. Opravdu? Jeminko, te... Dobře, konec. Víte co? Laďka viděla toho tajemného ducha ve městě taky. Řekla bych, že je ten správný čas vyrazit a zjistit, co má tohleto všechno znamenat. Máš pravdu, Alice. Je důležité, aby se všichni cítili v bezpečí. Připraven na lov. Ano. Přišel čas vyrazit do akce. Ahoj, pohromáku. Co se tu děje? No, víte, já viděl jsem ducha. Opravdového. A odjel tudy. A seš si jistý, že to byl duch?
Nikdy jsem tu nic takového neviděl. Bylo to bílý a mlhavý a divně se to hýbalo. Tak se na to podíváme. Můžeš si jít klidně lehnout. No, děkuju. Hodně štěstí. Vidíš tohle? Co to může být? No, zcela určitě to není sníh. Vypadá to jako nějaký prášek. Možná prach vzducha. To těžko. Měli bychom to sledovat a ono nás to někam zavede. Máš pravdu. Tak jedeme. A ty ses nebála? Ne. A proč bych měla? Duchové neexistují. To já taky vím, ale protože jsi holka, tak by ses mohla bát. Ty se zbál mnohem víc než kdokoliv. A to ani nejsi holka. Holky se nebojí víc, protože jsou holky. Dobře, promiň. Ale! Pomoc! Co? Je duch! Je tu spousta stop. Vypadá to, že náš duch projížděl i tudy. Pomoc! Je! Co to bylo? Někdo asi potřebuje pomoc. Rychle! Nazdárek, co se tu děje? My viděli jsme ducha. Vy taky? A jak vypadal? Bylo to tak strašidelné. Přesně jako v té historce, co nám vyprávěl Tommy. Bílý z řetězy. A jsem si jistá, že i vrčel. Dobře. A kterým směrem se pak vydal? Tudy, napříč městem. Jsem si jistá, že ho za chvíli chytíme. Ano, nemůže být daleko. Nebojte se a jeďte se domů vyspat. Pomoc, baron, bílý baron, žádá si odplatu. Pomoc, baron, jaký baron, kde to jsem? Co ty tu děláš, svatá dobroto, já se z toho asi počuchám. To jsi ty Pierre? To my, cože? Nazdárek, co se to tu děje? Nejsem si jistý, myslím, že tady Pierre na mě hraje divadlo. Divadlo? Pomluva, já přeci žádné divadílko nikdy nehraju. To tady Tommy mě vystrašil skoro k smrti. A co má tohle to být? A co já tady vůbec dělám? Už chápu, jak to spolu všechno souvisí. Ano, Pierre, zdá se, že jsi vyděsil město. Cože jsem? To je naprosto směšné. Ani nevím, proč tu jsem. To Tommy mě musel unést. Myslím, že jsi jel ve spánku. Celou dobu jsme sledovali tvoji stopu. Asi od mouky, takže vypadáš strašidelně. Opravdu? Páni, teď už tě poznávám. U všech upečených preclíků nejezdil jsem ze spaní od doby, co jsem byl malý. Omlouvám se. Nevadí, Pierre, teď aspoň víme, co je vyděsilo. Jo. A my se celou noc děsili strašidelnými příběhy. Ano, vaše představivost je opravdu k nevíře. Jsem rád, že jsme to vyřešili a teď bychom měli jet zpátky na stanici. A já se vrátím do pekárny, abych dal vykynout nové těsto. Ahoj. Mějte se. Ahoj. Tak jak to šlo? Viděli jste duchy? Ne, neviděli. Byl to Pierre, který jezdil ze spaní. A u Tommyho si vyprávěli strašidelné příběhy, takže byli vyděšení předem. No jo, Tommy má na to vyprávění talent. Jsem ráda, že už je zase všechno v pořádku. Všichni ve městě teď můžou v klidu spát. Moje statečná autíčka zvítězila v boji proti duchům. Já už se tak těším na dobrou snídaní. Co ta díra? Ale nedával jsem sem před tím zábrany? Nebo ne? Říkám vám to, abyste si představili, jak jsem se u toho vyděsil. Bav!
přichází baron Preclík. Statečná autíčka. Zapomenuté narozeniny. To je tedy štreka s tímhle Harryho těžkým narozeninovým dárkem. Harry bude hodně překvapený, nemá ani tušení, že mu připravujeme malou oslavu. Doufám, že všichni zachovali tajemství. Vážně se na tu oslavu hodně těším. Harry bude překvapený, až uvidí, co jsme pro něj všichni z městečka sehnali. Jo, a to jsi měl vidět, jak byl překvapený děda, když slavil stovku a dostal kašpárka v krabici. Tak couknul, že si ovrousil kola a úplně tím leknutím zbělel. Rome, já myslím, že se Harry nevyděsí. Bude jen mile překvapený. Tak, a teď jdu domů a připravím se na tu oslavu. Tak zatím, Tommy. No jasně, měj se. Ups. Mám ty gumy nějak žeté. Možná už je čas na nové. Ale ojeté gumy mi dnešní den vůbec neskazí, protože dnes mám narozeniny. Tak ať žiju! Čerstvě pečený dort. Pierre Preclík mi asi upekl narozeninový dort. Zajedu tam a kousek ochutnám. Voilà, dort pro Harryho je konečně hotový. Mistrovský kus. Jede sem Harry, ten dort nesmí vidět, pak by to překvapení nebylo překvapením. Ahoj, Pierre, copak? Bonjour, Harry, všechno je v pohodě, prostě fajn. Nemáš něco, co bych mohl ochutnat? Třeba nějaký dort? Ne, nemám tu žádný dort. Že ne? Tak dobře, měl bych asi už jet. S Bohem, Pierre. S Bohem. Uf, to bylo ochlup. Naštěstí si to Harry nevšimnul. Teď ten dort musím dostat na oslavu. Ale ne, můj nádherný dort! Dráby, dáby, dáby, dů. To je nádherný den. Jsem osprchovaný a připravený na Harryho oslavu. Dnes se nic nemůže přihodit. Co je to za zvuk? Dortový útok? Nedostávám zas tak často dortovou sprchu. Můj krásný dort, ach jo. Nemůžu uvěřit, že by Pierre zapomněl na moje narozeniny. Co je to? Možná, že Robůtek a Vilda kutí něco zajímavého v jejich dílně. Zajedu se tam podívat. Třeba pro mě mají nějaký dárek. Na kolik těch balonků na Harryho oslavu vlastně potřebujeme? Začíná to být obtížné je udržet. Ale jede sem Harry. Rychle, ty balonky nesmí vidět. Dej je pryč a předstírej, že prší. Nazdárek, co je? No nic, my si jen tak užíváme sluníčka. Jo, a já zase dělám jako, že prší. Ach tak. A neměli jste dnes nějakou zásilku z přístavu? Možná dáreček k narozeninám, nebo tak? Ne, nic o žádném dárku k narozeninám nevíme vůbec, nic, ne. Žádný dárek? Fajn, tak já už vás nechám na pokoji a dělejte si tu dál, co chcete. Tak čau, kluci. Můžu už dát ten deštník konečně pryč? Ten vítr je silnější, než jsem čekal. Ale už vidím plavčíka Lukáše a to znamená, že jsem tu právě včas. Co to je za balónky? Ne, Harryho dárek. To je nadělení, tohle z vody nevytáhnu. Musím letět pro pomoc, než půjde ke dnu. Tak, vlajka tam je. Takže čekáme jen na balonky, dort a dárek. A na Harryho. Ten bude ale velmi překvapený.
Kde se Toník mohl s tím dárkem zdržet? Už jsme tam měli být a co když... Pohotovostní služba. Ano. No, nazdar. Dobrá. Konec. Tak slyšte. Toník pustil Harryho dárek do vody. Obává se, že by se mohl potopit. Hrome, raději si pospěšme. Ano, rychle na místo. Přišel čas vyrazit do akce. Hele, vezu nový kousek. Takže teď s ním musím jet velmi opatrně. To mi půjde. O, znovu už ne. Zastav ty hloupý vozíku. Už se té oslavy nemohu dočkat. Harry bude tak překvapený. A, Dor! Co má tohle být? Jsem teď špinavá. Vždyť je to jenom docht. Já jela na oslavu a teď se musím jet zase celá umýt. Můj krásný, překrásný docht je zničený. Wow. Ahoj, Toníku. Co se stalo? Upustil jsem bednu s Harryho dárkem do moře. Bojím se, že se potopí až na dno. A nemůžeš jí vytáhnout? Ne, prasklo mi lano. Musíme sebou hodit, aby se ta bedna nepotopila. Byla by škoda přijít o dárek. Ale jak to asi uděláme? Ahoj, vysokozemský krysy. A proč pak jste tak sklíčení? Stalo se něco? Ahoj, Frede. Dobře, že jsi přijel. Potřebovali bychom pomoct vylovit tu bednu, co tamhle plave. Tamhle tu? Páni, to bych si měl pospíšit. Vypadá to, že by se mohla potopit. Hned jsem zpátky. Ale jak ji dopravíme jako překvapení na oslavu? Zkus Bagříka a Laděnu, ti by nám mohli pomoct. Jistě, hned jsem zpátky. Tak, já mám naložený další nový dochtík. Ten hloupý vozík už nechci použít. Blel. Dobrá, kouknem na to. Mám to. Ahoj, vy dva. Dobře, že jste tady. Tak s čím vám můžeme pomoct? Hele, Fred se vrací. Ahoj, Fred. Šlo to dobře? To si píš. Chytil jsem už pořádnější ryby, než je tahle bedna. Výborně, díky, Frede. No, raději zase popluju. Musím ještě nachytat ryby. Opatrujte se. A, Frede, a díky. Myslím, že bychom si měli pospíšit. Tak honem, jedeme! To je taková nuda! Všichni snad na moje narozeniny zapomněli. Ani jedno přáníčko nebo dárek. Ble, tak hnusnej den. Bude to nejhorší narozeninový den ze všech. Pojedu domů a oslavím si ty narozky asi sám. Všechno nejlepší, Harry. Svět je velká samota. Haha, už jsem skoro tam a docht je pořád v celku. Pozor, Pierre! Tak Dort? A překvapení je v tahu. Překvapení? Ano, tak pojeď, Harry. Kde zase je? Takhle přijedeme pozdě. Hej, kde jsi? Dělej. Ahoj, Tommy, tady jsem. Byl jsem celý od dortu a musel jsem se jít osprchovat. Jsem připravený vyrazit. No, skoč si, ptáku. A už jede. Harry už jede. Všechno nejlepší, Harry. Páni, narozeninová oslava. Překvapili jsme tě, viď? Ano, tady mi chci říct... Já jsem to tušil celý den. Jen jsem vám to překvapení nechtěl pokazit, víte? Otevři dárek. Ne?
super závodní pneumatiky s extra super vzorkem. S nimi půjdou dělat úžasný smyky. A ten nádherný dort. Ho, tak tohle jsou ty nejlepší narozeniny ze všech. A to není všechno. Máme pro tebe ještě jedno překvapení. Vážně? Ovšem, pojď s námi do kina a přesvědčíš se sám. Tak jedeme. To je napínavé. Teď ti ukážeme krásný starý film, co byl ukrytý v zásuvce. Všechno nejlepší, Harry. Tak jo, můžeš to spustit. To jsem já. Ty jsi roztomilej. Cože? Ne, jsem hustej. No, to bolí, maminko. Můj nárazník. No jasně, hustej. No. To byla ale krásná oslava. Jo, Harry měl z těch dárků velkou radost. Taky by se mi líbily ty super závodní pneumatiky se super vzorkem. Dělal s nimi bláznivé smyky. Bude to trvat, než se ty stopy odstraní. Myslím, že bychom je tu měli chvíli nechat. Jak to myslíš? No, Harry. A už jedu, nejrychlejší auták ve městě. Tohle byly ty nejlepší narozeniny ze všech.